Kurz práce s informacemi je univerzitní online kurz, který funguje již od roku 2006. Za tu dobu získal několik ocenění v oblasti e-learningu a prošlo jim několik stovek či několik tisíc studentů. Nyní kurz práce s informacemi otevíráme pro veřejnost, protože práce s informacemi, odbornými zdroji, odbornými texty, není jen záležitostí profesorů nebo lidí na univerzitě. Odborné informace, kvalitní informace by měly být dostupné komukoliv. V kurzu vás naučíme, jak je vyhledávat, hodnotit, zpracovat třeba do podoby odborného článku, který můžete publikovat na odborném webu nebo i v odborném časopise, a jak tyto informace sdílet. Vydejte se s námi na cestu práce s informacemi a kritického myšlení.